Kašek to hraje. OK. No, tak jdeme na to. Trojičko boys. Ty vole. To je zase dneska hit. Pojede ta wafla. Musíme popojet dopředu, no. Nedá se svítit. A kurva. To jsem neudělal dobře. Jsem udělal nesmysl. Mě penetruje ten tortoise, mě penetruje každou. Dobrý no. Skvělá hra, úvodní. Baví mě to. Jakoby... To není úplně dobrý. Se zkusíme desítky. Nebo... Nabíjíme půl minutky.
poradit, špionu. Kámo, vážně. Děláš si prdel s tou škodovkou. Neuvěřitelný. Jo, vole. Vřiti. No a co dobře bíjet. Musím dostat a odjet prostě. Tobou. Skvělá práce. Aha. Super. A, výborně. Baví mě to. Himmel Hergotsdorf jsem vyhrál, vole. Pěkně. Ne, dostuje vinou tam, to nemá cenu. Nevím úplně, jestli se mi tam chce, na to věš. Uvidíme, jestli něco bude. Kámo, jdi s tou Artenou výškam.
Arten je úplný výsměch prostě. Kámo, nemrcas se tam a pojeď. Jeď ale. Jsi šloupák. No, jedem, máš HPčka, vole. Kámo. Fuck off. Budem týden zabíjet tank, vole. Fuck off, nabijím goldy. Už jsem to měl udělat dávno. Píkni si hovado. Halo, kde? Děláš si říč? What the f? Kámo, to je vtipné. Jistou Artenou do kela! Ty debile. Píču s Fartyně, vole. Poseru z něj. A v ten borec? Či? Hazar! Čáry fuk tam byla ta Artena odjela, vole. Úplně špatný hráč to nebude, no. Kamu, já nemám HPčka na to, abych tohle dělal. To kepnou prostě, ne? Kámo, proč to kepujete, ty vole? Jakože... Halo... Proč to kepujete?
Westfield. Skvělé. Měl bych jít, protože tam pojede to Ekelon. To prdele. Není dobrý tady z pozice. Mám ať zabiju tu 7-5, ať můžu. Výborně. Výborně. Já rozpáře to střevo, no. Byla blbost semka, je to. Zase kámo, ta Artina, ty vole. Prostě zase. Ale já jsem... Mouse, jakoby tady něco možná potejkuje, ale... Kámo, jdi s tou Artenou do killu, opravdu. Najď za ně s tím mouzem. Třeba máš si, že nepenetru, no. Já nevím, kde je ten čáry. Dobře, je mrtvej. To je skvělý. To je skvělý. Tam jsem nemířil. Ten háčko mě zabije. Když si má v obě. Nevadí. Kámo, tohle jsem nehrál hrozně let.
Ruinberg v desítkách. Dobře. Skvěle. No, sink, OK. Kámo. To je přesně to, co jsem nechtěl, že se spotnu. To je špatná pozice. On tam má dobrou pozici, jak prase s tím údesem. Takhle, kdyby tady byl jenom ten škorpion. Což se nestane. Což by to nebylo tak špatný. Jeď s tím lightem. Kamu, ty musíš jet prostě s tím lightem. Jinak jsme v řiti svítím, vole. Musíš jet, jinak jsme tady uvězněný, chápeš? Jeď, kámo. What the fuck, hello? Já chápu, že nechceš umřít, ale... úplně není dobrý, no. Teď nám to tady nikdo nespotne. A já tam nejedu, zapomeňte. Někdo neodhodlá, tak jsme dohráli, vole. Nejedu, ani hovno. Jděte do řiti. Kámo, absolutně ne. To má dobrou pozici jak prase, vole. Mě rozpáře prostě. To má dobrou pozici, vole. Nebo teď neodjedu. Ještě mi vidí to střevo. Je vajka v píči, no. No, je v píči, vole. To je zase tým. Poseru. Se jdeme zkusit desítky, no. Postupně.
Keď tam budú pozde, vole. Premium je mnohem víc než jen hudba. Je to hudba bez reklam. Je to hudba na přání, takže si vybíráš, co chceš poslouchat, a to i na mobilu. Je to poslech offline a tím pádem si skladby můžeš vzít sebou. Je to neomezené přeskakování, takže si pánem své hudby na jakémkoliv zařízení. Ponoř se zpátky do Premium. Klepni na banner a přečti si podrobnosti. Kámo, kámo, kámo. Hezky zápal. Nazdar, pane Bčko. Za litr zahořel. Houska prostě, vole. Ty vidíš ten tenisák letět. Trojka tě zabije, pane, 121. Já tě nepomůžu, kámo, já nabím dlouho. Jak ho smazalo to STVčko. To se nepenetrovali navzájem, ale. Máme na hovno, že já nemůžu píkovat, protože tam jsou oba, vole. Zase do prdele! To hraju jak ponocnej, vole. Kámo, 5-5 prostě. No to nehraje špatně, výborně, ale... Já měl poměrně dobrý tým. Ha! Zase nepen... Dohrál. Zase nepenetroval, tady je tank a to je v hajzlu. Doměř to. Kámo! Do prdele! On mě prostě penetruje APčkama, protože má štěstí. Nazar grille! Dokáže mi jít, nebudu lhát. Stopětka mě asi vypne, ale... Já jsem to měl zmáčknout, kámo, kurva. Nevadí, tohle je výhra. Nebyla špatná hra.
před Ačku jste nikdo neviděl, jo? To je jakoby na nástřel, ale tam to jestli to někdo spotne, no. Nejdeš dobře s tím baťákem. Tohle jsme prohráli. Tak, dobrý. Prohráli jsme to. Nebudu v životě přejet, ale tam mi tanku tři říči zas. Aby... Pojď si to 140. Klidně. Stébo. Musíš s tím účkem couvat, kámo. Já ti pomůžu, ale musíš couvat. Že 45 se o to vyloženě říká. No, to tady po mně nevidí, já mám za 9 nabito. Nevadí, 200. Lepší než nic.
mám 3 killy. Geçti. Kámo, co děláš s tím VZ-em? Skurvený vzor. Na něma budou tanky, to je jasný, že jo. Brody terečka. Kámo, to prdele, ty vole! Co děláte? Píčo, já se posedu. Není dobrý, že svítím. Budou tam, tam určitě něco bude. 140. Už to začíná, vole. Já to potřebuji, ať to někdo spotne, no. Uhni. Uhni! Jdi do garáže. Nazdar. No to Artena neuvidím. Hit. Leopard je tam na ránu. Nebo na dvě, co vím. A čtvrka taky.
F7 boys, F7. Není úplně hloupé, jsou 140. Gazdík. Ale dohrál si, kámo. Nás tři. Okay. Vidíme, no. Tomu, jak mu tohle může vyjít? Tomu, proč je tu? Jak to, že ještě neumřel? Ty vole. To je neuvěřitelný. Tohle udělat já, tak už jsem mrtvej. Kámo. Blbec to vole. Ježíš Maria. A ti teda jedno, proč je to, ty vole. Kámo, vy nejste schopni zabít jedno osmičkový, proč je to? Dobrý, to účko na sebe rozpáře. Jsme tady v kleštích. Nic není úplně hloupé. Nebude úplně hloupé, že jo. A my nemůžeme nic, light musí jít sem prostě. Já mu pomůžu zabít to projeto, když to půjde. Nebodědem. To nebodědu, já mám málo HP. Nevím, kde je to osmičkový projekt. Nevím, kde je to osmičkový ghetto, ale vím, že jsem mrtvej, protože mě určitě uvidí ten prototyp nebo někdo.
potřeba hasnout. Jediná věc, co to může trefit. A ono jí to trefí. To účko mě má na dvě. A on je plnej. Já nevím, vole, prostě... Kamu, s tím CSkem mi musíš jít pomoc. Chápeš to? Tak se vyhul prdel, vole. No jasně. Já se poseru. Hned jsem tu. Stovku dáme. Kámo, do města. No, tak tam jsem nemířil.
Ale jdi do hajzlu. Kámo. To je ta třicítka. Jakoby ta výhra je mi úplně k hovnu, takže... Přesně čekal. Jdi do prdele, ty vole. Já ji netrefím a ona mě jo, vole. Fuck off, kámo. Skvělý tým. Okay.
Nebo to, co tady potkáme, no. Jako ten chief úplně hratelný není, no. Skvělá hra, miluju to. Skvělá hra. Kámo, kde je ta fošna? Dobrý den, 45. Kurva, já jsem mohl toho foka střílet. Byl špatně načasovaný, no. To čtyřka mu nikam nedojela. I kilo. Zabil s tou trojkou. Kámo, on ho prostě nechá vystřelit, ty vole. Ty seš debil. Bože můj. Dobrý, 45 vystřelila. Tady jsou obě asi. Mouse dostal za 2 litry. Proč ne, no? Proč ne? Ty mě svou trojkou pojeď, kámo. Mě to nevadí.
Ty pičo. Někdo střeva, ne? Spodněte s tím pročetem. Kámo, tam jedinej sloup, ty vole! Střílet. Dobrý, Karo. No, jenže on to nespotne, kámo, já potřebuji, aby se nejel sem. Idiot. Vidí to Karo tupí, že jo? Já nemůžu nic, tady je Karo. Tak. Hele, tam spadl strom. Já mám hečko nabitý, takže co svoji se spotne, kdo dostane. Krom toho Ekila samozřejmě. Čekám, kde je ta grilla. Šuse šus, kamarádi, do Krumlova? Hej, hej, český Krumlov. No jo, Krumly, tam jsou v sezóně pořádný ty harakiri. O, harakiri? Jo, ale když já se k vám... Kamo, ty vole. Rýžovat velká slova. O, skupinová jízdenka. No jeď! Arigato, to neznám, ale co takhle Arizona? Ty Arizona, Texas. Každý si teď hledá partu. S letní skupinovou jízdenkou se to vyplatí. České dráhy. Já nevím, kde je ta grilla. Trefil jsem teda na slepo. Tady dole, tak to jsem určitě na slepo netrefil. Ale toho grilla možná. Mám 200, tak uvidíme.
netrefil. Bčko jde dobře, on není hloupej. Sice není hloupej, ale... Do píči s tím Bčkem. Máme dobrý, obě Bčka tady. Prohráli jsme kopec. Neudělám absolutně nic na tom kopci. Kamo, vážně. Nemám šanci, vole. Absolutně. Čekám, jestli se na ně pohrnou, ale... Kámo... Dva, ale...
Ty vzoři jsou mimo. On jde o to, jestli vyhráme kopec. Oh! Dobrá klouna fiáda, ty vole. Kámo. Vážně, Evře. Ty vole, to už je v prtíči tady to do píče. Pak, pojď. Zpomalil, že jo. Nebro nemůžu, oni mě udělat z toho kopce. Tak buď svítím, anebo nevím. Dobře, asi určitě svítím. Vole, kámo. Zoře nám pojedou dozad. Ještě nesvítilo prase. Prase půjde čelně, to nepenetruju. Kočko, ty náno. Potřeba, abyste to prase zabili. Kámo. Kámo.
Kámo, teďka trash tank, hello. Tyhle půlka týmu jede sem, to bude zajímavý. Já jsme klasicky pozdě. Kurva kočko! Ty tarde! Ser se tam vždycky tudy. Co děláš kámo s tím VZ-em? Ty vole, fakt vole, vy ty vzory nehrajte do píči. Pan Trus se zbláznil, ne? Šance, pane, to jak rana jste se zbláznili, ne? V momentě, kdy odemkneš výhody premium, objevíš pravou svobodu. Svobodu poslouchat jakoukoliv skvělé. Svobodu přeskočit skladby, kolikrát se ti zlíbí, a dokonce i na mobilu. Svobodu poslouchat offline. Užívat si všechnu hudbu bez reklam. Využij možnosti premium, klepni na banner a přečti si podrobnosti. Aha, dobře. Tam už není kámo. Ježiši, vyhni! Můžu, tohle nemůžu na dálku střílet si sedmičkou, ty vole. A penetrace ten tank. Jo, oni budou tady farmit z kopce, logicky celkem. Skvělá 4500. Mhm.
Neudělám nic, budu mít nulu. Jestli nemám to střevo naslepo. Debilní mapa a retardovaný tank. Kámo, ty vole. Ha, je vtipné. A nepenetruju, vole. Kámo, to je bullshit. To je absolutní bullshit. Nebaví mě to, já nevím. Já nevím, mě to nebaví prostě. Vodka je ztracený. A že jsem to střevo netrefil, no. Já nevím, kámo. Prostě fuck off, prostě.
Kde je ta mafie? Kámo, halo. Šup. Jedeme. Tak ale šup. Krávo. Můžeme vypnout music. Už máme mafie. Minutku ještě. Lepší zážitek bez muziky. Živá dobrodružství, jedem. Pokračujeme. Začne jevou misi. Ukaž. Kam pojedeme. Tak sem kam. Haló? A proč to už to mám objevený? Na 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 Uhni. Zarevej, no. Uvidíme. Na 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 na. Jo, aha. Jasně, pachatele nehody. Tady je ta misa. Díky Joe. Jsi tady. Jo, OK. Kde je to nejbližší? No to je jedno, ono mi to ukáže. Ale ty vole, tak ta mapa si dělá co chce, ty vole. Není normální. Uhneš. Přesně. Jakoby to auto je od dobrých hoven, no. Od neuvěřitelně dobrých hoven. Oni utíkej, ty vole. Já on si mluvit nemusí, OK.
to je daleko. Ty krávo. Budu točit dokola, ty vole. Trošinku shit, ne. Trošinku shit. Ne. To teda nesnažím. Kámo, toč to do mě, ty pizdo. Ženská za volantem. Neuvěřitelný. Tak mám čtvrtku času ryce. Tím tágem do ajzlu. To je nahoru, ne? Kam uhneš? Ty vole. To mě má vyndej. Já jsem určitě pachatel nehodu, no. Když to do mě prostě vodas najebe. Úplně vole. Ježiš, jdi do prdele, ty pěšáku posranej. Bože můj. Já se na to můžu vysrat. Neujedu, protože to je plečka pomalá. Pro úplně normálně, že jo, dement. Dobrý vole. Do prdele. Kam má chce auto? Ty vole, uhnete vám, tady je provosek na Václaváku. To se jmenuje poseru. Fuck off, ty vole. Bezpečná. Uvidí ty žaludé. Fuck off. Pičo. Ježiši ty vole, vyliš mi prdel.
kámo, nevím, já jdu spát, já mám píči, mě to dneska nebaví. Sorry boys, mě to dneska nebaví.